Vítejte u dalšího dílu mini magazínu To je Vojo, ve kterém vám přinášíme novinky ze světa filmů, seriálů, reality shows a minisérií z dílny Vojo Originál. Na Voju můžete ode dneška sledovat první celovečerní film o jedné z nejvýraznějších osobností československé historie, prezidentu Václavu Havlovi. Režisér Slávek Horák v životopisném dramatu oceněném Českým lvem ukazuje přerod dramatika v disidenta a následně i politicky aktivního člověka, který se rozhodne ucházet o nejvyšší ústavní post v zemi. V ústředních rolích snímku excelují Viktor Dvořák, Aňa Geislerová a Martin Hoffman. Biografické drama Havel přichází na Vojo už tento pátek. 7 zlatých globů a 6 Oscarů. Těmito cenami se může pyšnit další z mnoha novinek na Vojo. La La Land, romantická muzikálová komedie s Ryanem Goslingem a Emma Stone. Co nového v kamenické ordinaci? Ondra v podání Jiřího Béma se získává stále větší důvěru Aleny, kterou hraje Michaela Badinková, a dokonce se jí svěří, že před časem prodělal vážnou nemoc. Alena mu nabídne, že u nich doma může i nadále bydlet. Jak bude jejich soužití pokračovat? Sledujte v premiérových dílech Ordinace. Na Voju najdete všechny díly Ordinace od jejího samého počátku až po premiérové díly. Nic vám tedy neuteče. To je pro dnešek vše. Další novinky nejen ze světa Vojo najdete na našem Facebooku, Instagramu nebo na Nova+. To je Vojo.